jedna bera zády, no. Poctivě trénujeme, opravdu to nechceme podcenit a chceme se tam ukázat co nejlepším světa všichni. Jary, nepromiň, tady žena humce. My se těšíme strašně moc, bereme takový obrovský svátek toho, ten Winter Classic Game. Jsou výborní, jsem na ně zvědavý, jak se jim bude dařit. To bude takový show, ale oni určitě jsou soutěživí, ty všichni hráči jsou soutěživí a jen tak nikomu nic zadarmo nedají. Jo, co to? Viděl jsi žabku, tam jsem udal? My trénujeme po celý rok, my se pořád chceme zlepšovat, takže my hrajeme pravidelně, třikrát týdně. Vás mám přečtený. To jsem si na to viděl nějak moc. Má to úroveň. Opravdu dobře. Opravdu daleko líp než já, kdybych hrál fotbal. Dobře, kukačka! Mělo to přijít dřív, jako jo, my jako když tady hrajeme, tak místo juniorů my nosíme tam pivo a oni se asi tady v restauraci lekli, když vás tady všichni viděli, tak to nepřinesli dřív, ale jako my to používáme v průběhu zápasu, se tím dodáváme kuráž trošku. Máme dobrý obránce, Jirka Novotný, určitě jste viděli tady. Máme Karla Popolského, který je opravdu skvělý vzadu, Jarda Černý, který hraje výborně vzadu. Takže my to nepodceňujeme, my musíme mít dobrou obranu, protože máme brance Pavla Kuku. No. Já jsem takový samouk, takže já si tam prostě vlezu, asi z důvodu toho, že neumím tak dobře brusy, takže mě nevzali do pole a tak nějak sebou plácám, mám takový svůj vlastní styl, který než soupeř přečte, tak to docela jde. Okay.